Ve 14. kole házenkářské extraligy hostili chebské házenkářky tým Zory Olomouc. Domácí házenkářky, které nastoupily bez stále nemocné Bartuskové, se již ve druhé minutě ujaly gólem Humlové vedení, ale soupeřky brzy vyrovnaly a v šesté minutě šly poprvé do vedení. Mírný náskok si pak Hanačky i díky několika přísně nařízeným sedmičkám udržovaly i v následující fázi utkání. V 17. minutě si vzal domácí trenér Moulis za nepříznivého stavu 4-7 timeout, po němž se hráčky Kasina vrátily na polubovku jako vyměněné. Začala se dařit kombinace, několik pěkných zákroků předvedla brankářka Prošková a tak šlo ve 23. minutě Kasino gólem Nožičkové opět do vedení. Jelikož soupeřkám se v závěrečné desetiminutovce nepodařilo vsítit jedinou branku, zatímco v domácím dresu střelecky excelovali především Humlová s Nožičkovou, odcházelo Kasino nakonec do kabin s velmi nadějným náskokem 13-8. Ještě v páté minutě druhé půle vedly domácí házenkářky 15-10, ale pak začaly Hanačky náskok postupně stahovat. Ve 20. minutě se jim podařilo přiblížit na rozdíl jediné branky a o chvíli později dokonce měli možnost ze 7-metrového hodu vyrovnat. Do brány se v tento moment místo solidně chytající Proškové postavila Krejčová a sedmičku zlikvidovala. Vunčová poté pěkným podstřelem zvýšila vedení domácích na 20-18, ale soupeřky brzy gólově odpověděly, podobně jako na následující branku Martiny Frouzové. Dvě minuty před koncem zahrávala sedmičku, do té chvíle 100% úspěšná Nožičková, která se ani tentokrát nemýlila, a Kasino opět vedlo o dvě branky. Do závěrečného klaxonu už především díky dvěma výborným zákrokům brankářky Krejčové gól nepadl, a tak domácí házenkářky porazili vysoce favorizované Hanačky 22-20. No, já jsem spokojený samozřejmě, zvláště, jak jste říkal, ten závěr prvního poločasu, těch asi čtvrt hodiny, tak ta druhá polovina prvního poločasu byla výborná, tam byly nádherné akce a moc se mi to líbilo. Škoda, že na začátku druhého poločasu se vrátil soupeř do hry, tam jsme trošku měli problémy, takže nakonec toho byl nervák, ale jsem šťastný, že jsme zrovna Olomouc porazili, protože tam jsme, to bylo velmi nehezký utkání. Tak. Díky vítězství si chebské házenkářky upevnili průběžnou šestou příčku v extraligové tabulce, která jako poslední zajišťuje postup do československé interligy, jež se začne hrát od příští sezony.